Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u zpravodajství z Libereckého kraje, které vám přináší televize RTM. Zastupitelé statutárního města Liberce schválili rozpočet pro rok 2014. Jaký je stav městské kasy a jak to bude s penězi v příštím roce, o tom už následující příspěvek. 12.12.2013 schválili liberečtí zastupitelé rozpočet města pro rok 2014. Rozpočtem se zabývala předtím jak rada města, tak finanční výbor, takže byl detailně rozebrán. A naši občané měli příležitost se s tímto rozpočtem seznámit na internetu, kde jsme měli rozklikávací rozpočet a samozřejmě, že jsme ho tam nechali pověšený. Takže každý občan, který chce, tak se v záložce rozpočet může podívat na rozpočet našeho města pro rok 2014 a má tam všechny položky, za co se budou městské peníze utrácet. Jde o rozpočet opět úsporný, my to říkáme již vlastně od začátku našeho vedení, že se budeme snažit snižovat dluhové zatížení města, to se nám daří, bez výraznějšího omezení služeb, na které jsou naši občané zvyklí. Nejdražší položka městského rozpočtu je doplatek ztráty dopravního podniku na to, aby autobusy mohly jezdit nové tak, jako jezdí a tak často, jako jezdí a za relativně vstřícné jízdné, ale jsou tam potom samozřejmě velké položky typu sportovních areálů, kulturního vyžití, obecně mzdy pracovníků, škol, školek, všech věcí, které město zařizuje. Rozpočet je za 1,4 miliardy, což jsou na jednu stranu astronomické peníze, na druhou stranu je to všechno předem dáno a těch peněz je samozřejmě málo. I v příštím roce chce statutární město Liberec snížit svůj dluh stejně tak, jako se o to snažilo i v předchozích letech. V těch nastavených úsporných opatřeních my budeme pokračovat, nadále budeme kupovat třeba energie na burzách, nadále budeme sdružovat nákupy a jeden ambiciozní projekt, který nám v příštím roce ušetří rovnou 6 milionů korun, je přechod na nový informační systém, který město zahájí od 1.1.2014 a součástí tohoto přechodu bude nejenom levnější systém, ale zároveň i lepší. Další novinky, které chystáme, je to, že naši občané budou moci platit na přepážkách platebníma kartama, nebudou muset nosit hotovost jako doteďka a spoustu zajímavých věcí v příštím roce. Zásadní investici bude město v roce 2014 směřovat například do lokality Lidových sadů, kdy bude třeba doplatit rozsáhlou rekonstrukci ulice Lesní a další desítky milionů korun padnou na opravy a udržení chodu města. Jana Poustevníková, televize RTM. Adventní i vánoční čas každoročně patří především k setkávání lidí a pozastavení se v jinak svižném tempu všedního života. Za jabloneckými seniory se pravidelně rok co rok vypravují v tuto dobu zástupci vedení města. V rámci každoroční série adventních setkávání čelních představitelů města s nejrůznějšími skupinami jeho obyvatel myslí v Jablonci nad ní jsou také na seniory. Zástupci radnice se před Vánoci pravidelně vypravují do jejich domovů či klubů, aby si vzájemně popovídali a zpříjemnili si čas sklonku kalendářního roku. Já bych se nemál říct, že už máme navázané přímo osobní kontakty minimálně s představiteli těch klubů a ta spolupráce je skutečně celoroční a dlouhodobá. A jsem i velmi rád, že máme tu zpětnou vazbu, že si umíme ty informace vyměnit a že prostředky a práci, kterou město vkládá do této spolupráce se seniory a seniorskými kluby, tak se nám bohatě vrací v tom, že ty akce jsou skutečně navštěvovány a jsou oblíbené. Tradiční destinací pro předvánoční setkání je ve městě i dům s pečovatelskou službou v Palackého ulici. Já sem chodím pravidelně před Vánoci. Je to velmi příjemné, protože se potkávám se známými tvářemi. Myslím si, že to i samotné seniory potěší, když sem někdo, nějaký zástupce z radnice přijde, popřejeme si samozřejmě krásné svátky i všechno to, co se přeje do nového roku, hlavně zdraví. Přijal i kolega z kraje Petr Tulpa, to nás těší obzvlášť, protože seniori na něj rádi vzpomínají. No a my to máme takové to kolečko, že navštěvujeme všechny seniory v pečovatelské službě v Jablonci a tohle to patří k jedním z našich oblíbených, protože sem přijdou i seniori z okolních objektů a ta zasedací místnost je plná a nálada je výborná.
Já jsem si to nenechal ujít. No. Jsem rád, že mě pozvali, to musím poděkovat Centru sociálních služeb, ale vzpomněli si i na magistrátu, teď už vlastně že, na radnici, jestli nechci navštívit naše pečovatelské domy, tak jsem to udělal rád. Je to v době, kdy ten čas jsem si ukrojil a protože vždycky nerad chodím sám, tak jsem si pozval opět známé kamarády, tak jsme dali dohromady nějaký písničky. Já myslím, že to bylo pěkný. Ve spolkovém domě zase proběhlo setkání se členy jabloneckého DIA klubu Senior. Patří těm aktivnějším, možná nejaktivnějším klubům seniorským v Jablonci a proto jsem byl potěšen jejich pozváním a jdu si s nimi popovídat o tom, co je trápí a co je těžší. Primátor města nechyběl ani na vánočním turnaji seniorů v Kuželkách či na adventním setkání se seniory v Kokoníně. Jeho náměstci Petr Vobořil se Soňou Paukrtovou zase navštívili seniory například v Novoveské či v klubu Opletalka. S osamělými seniory se potom primátor Petr Beitl osobně sejde přímo na Štědrý den odpoledne ve spolkovém domě. Jan Štol, televize RTM. Krajská nemocnice Liberec bude pořizovat nový lineární urychlovač v hodnotě 105 milionů korun. Chce tak docílit zajištění kvalitní péče o pacienty komplexního onkologického centra. Lineární urychlovač je přístroj, který slouží onkologicky nemocným pacientům. Pokud se porouchá, pravidelné cykly ozařování pacientů se prodlužují nebo přesouvají do večerních hodin či na víkend. Krajská nemocnice Liberec potřebuje mít při současném počtu ozařovaných pacientů, o které se stará, minimálně dvě spolehlivá zařízení. Doplnění přístrojového vybavení na komplexním onkologickém centru se proto jevilo jako nezbytné. Podařilo se nám získat dotaci Ministerstva zdravotnictví na nový přístroj, jehož cena bude kolem 100 milionů korun a ten přístroj věřím, že se podaří, máme na to čas do poloviny roku 2015 zprovoznit. Musíme postavit nový prostor ze svých zdrojů za zhruba 30 milionů korun, do něho následně pořídit přístroj, spustit zkoušky a do června ozářit prvního pacienta. Takové jsou podmínky dotace. Zvolili jsme tohle řešení právě kvůli komfortu a nepřerušení léčby pacientů. Mohli jsme zastavit provoz, mohli jsme vyhodit jeden starý lineární urychlovač, dát do něho nový, bylo by to jednodušší, rychlejší, nicméně jsme nechtěli hazardovat se zdravím pacientů a proto volíme cestu, která je dražší, náročnější a má svá rizika v termínech. Bohužel ten areál onkologie je nyní vklíněn mezi pavilon chirurgie a pavilon péče o matku a dítě a jelikož ze zadu je svah, tak jediný prostor, kterým se může rozvíjet, je směrem dopředu k interně. Tam v současnosti je komunikace a nějaká parkovací místa, o která bohužel přijdeme. Stavebně je to asi 25 až 30 milionů korun z projektová dokumentace, která se nyní zotovuje. Věříme, že tou soutěží by ta cena mohla se dostat třeba někde k 20 milionů korun. V každém případě s největší pravděpodobností platíme ze svého, takže budeme se snažit, aby ta cena byla co nejnižší při zachování potřebnosti a velikosti toho prostoru. Nový lineární urychlovač bude mít lepší technické parametry. Ty umožní kvalitnější ozařování nemocných se zhoubnými nádory a současně také zkrátí ozařovací časy a umožní tím ošetření většího počtu pacientů. Jana Poustevníková, televize RTM. Známkou AA2.cz stejnou jako v loni ocenila renomovaná mezinárodní agentura rating statutárního města Liberce. Liberec si tak i pro příští rok udržuje svůj stabilně dobrý rating. Agentura se zabývá hospodařením města Liberce na začátku prosince každý rok. Stalo se tak i letos. Hodnota nového ratingu pro rok 2014 zůstává bez změny. Liberec dostal známku AA2.cz se stabilním výhledem. Hodnotitelská agentura potvrdila, že všechny negativní faktory související s vysokým dluhem a velkou dluhovou službou jsou vyvážené pohotovým přístupem města k finančnímu řízení. Tento týden zasahovali jablonečtí profesionální hasiči na přehradě Mšeno. Do částečně zamrzlé nádrže se zatoulala srnka a propadla mezi ledy. Nemohla se dostat zpět na pevninu a bojovala s časem a silami ve studené vodě. Hasiči vyrazili v loďce srnce na pomoc a když se i člun zasekl o led, skočil jeden z hasičů do vody. Doplaval pro zvíře a naložil ho na loď. Zasahujícím hasičům v zápětí přijela asistovat další posádka, včetně instruktora pro práci na vodě. Společně s městskými strážníky byla srnka
odvezena k veterináři. V sobotu 21. prosince se v budově nového magistrátu v Liberci uskuteční od 15 hodin vánoční koncert Big O Bandu žáků základní umělecké školy. V neděli 22. prosince bude pokračovat adventní program před libereckou radnicí, kde se v 11 hodin objeví oživlý betlém a ve 14 hodin proběhne v obřadní síni radnice vystoupení pro seniory se soulistkou opery divadla FX Šaldy Věrou Poláchovou. V 18 hodin rovněž v obřadní síni se mohou lidé těšit na čtvrtý adventní koncert a zapálení poslední svíčky na adventním věnci. Jablonecká městská knihovna využila jedno arabské přísloví, které říká, že kniha je zahrada do kapsy. Právě na jeho základě byly sepsány nové příběhy, povídky, úvahy, pohádky a básničky. Slavnostním vyhlášením v audiovizuálním sále Jablonecké městské knihovny byl završen v pořadí již 13. ročník literární soutěže právě knihovnou vyhlašované. Letošní téma znělo Kniha je zahrada do kapsy. Přišlo 133 prací. Práce jako každoročně byly opět rozděleny do třech kategorií. Byly to první stupeň základní školy, druhý stupeň základní školy a střední školy. No a pak byly podkategorie. Porota rozdělila práce na úvahu, poezii a prózu. Letošní úroveň těch prací byla velice dobrá, takže porota opravdu měla těžký úkol a dalo nám dost práce, aby jsme vlastně vyhodnotili a těch výherců bylo hodně, bylo jich 27. 13. ročník byl fajn, byl prima. Jak řekli členové poroty, práce stály za to, jsem tomu rád. A velký potěšení pro mě bylo číst vítězné práce, protože byly zajímavé, byly dobré, mohli jsme je představit veřejnosti a rád čtu něco, co můžu sdílet. Pocitově i obsahově samozřejmě, věcně. Tisíc slov a tisíc věcí, co se zkrátka měly stát, co mě učí stěžka lhát. Rozdala jsem ocenění první, druhá, třetí místa 13. ročníku literární soutěže, kterou pořádala městská knihovna. Musím se přiznat, že jsem tady vyposlechla některá díla poetická, že jsem ta díla nečetla, což mě moc mrzí, protože já prostě vím z soutěže Můza, kterou pořádá město, že ta literární díla těch mladých lidí jsou doopravdy mimořádně zajímavá, bezvadně se čtou a já to osobně moc obdivuju, protože já jsem byla nucena několikrát v životě psát své články do novin a tak vím, jak je to hrozně těžký. A jestli do toho máte ještě vpravit kus sebe sama, tak to je vážně hodně, hodně složitý. A jestli to dělají děti a mladí lidé tak hezky, jako to dělají v této soutěži, tak jsem tomu ráda. Vítězná básnička byla o lidských chybách a o tom, jak se z nich někdo umí a někdo neumí poučit. Jsi potěšená, že vyhrála. No to určitě. Téma v pořadí 14. ročníku literární soutěže Jablonecké městské knihovny bude vyhlášeno tradičně v prvním týdnu října 2014, tedy u příležitosti Týdne knihoven. Jan Štol, televize RTM. Být sám sebou. Naděje. Odhodlání. V současných dnech v centrech mnoha měst probíhají nejrůznější laděné a stavěné vánoční trhy. Stánky rozličných trhovců však vyrůstají i v dalších, již méně typických místech, například ve školní jídelně. K tradicím adventního času v Jablonecké základní škole Mozartova patří již pěknou řádku let také velké školní vánoční trhy. Jejich nezaměnitelnou atmosférou také v letošním roce ožily prostory školní jídelny. Jsme rádi, že rodiče přišli, že máme možnost s nimi trávit před Vánoci tuhleto hezkou chvilku bez nějakých starostí a doufám, že si užijeme s dětma i s rodičema krásný podvečer. Co je tady všechno připraveno? Družina tady má svoji výstavu, jinak jsou tady pracovní dílny především, takže děti si mají možnost připravit svoje vánoční dárky, pokud je ještě nemají, pro rodiče, pro babičky. A rodiče se mohou občerstvit a popovídat si s náma i mezi sebou. A je tady kulturní vložka a
zpívání a pískání flétniček. Dneska je to připraveno vedením školy, školní družinou, vyučujícími prvého a druhého stupně, tak, aby si naše děti užili něco netradičního. Týká se to řady dílen, které jste tady mohli vidět, a samozřejmě i takové předvánoční atmosféry, byť to venku tak nevypadá. My tady vyrábíme ozdobný tácku, že děti dají na tácek, si nalepí jakoby obrousek a pak to posypou různýma třpětkama. No a co si myslíš o takovýhle akci, kdy přijde spousta žáků i rodičů a oslaví to společně to, že za chvíli už budou Vánoce a taky prázdniny? No, bych řekla, že to je dobrý, protože tady lidi můžou koupit i nějaké věci, můžou se tady podívat na různé výrobky, co tady vyráběli nějaký lidi, děti tady. Mně se tady líbí ty různé výrobky, co tady všichni vyrobili, a jak to hezky vymysleli, že tady udělali ty stánky, že se tady můžeme všechno vyrobit. Co říkáš tomu, že je tady tolik lidí? No tak ona, ta škola je hrozně veliká a chodí sem strašně moc žáků, tak všichni se sem přijdou podívat. Na co se nejvíc těšíš? Na divadlo. Na divadlo? Tak a jak se ti líbí tady, že si můžou všichni, co přijdou, něco vyrobit a taky si odníst nějaký dárek? Moc. Tady třeba si můžou vyrobit talíř s takovým papírem a odšpitkovat si ho. Hezky, myslím, že se to povedlo. Konec letošního roku byl na Jablonecké Mozartovce skutečně pestrý. Kromě školních vánočních trhů zde stihli před nástupem na zimní prázdniny ještě také adventní koncert školního dětského pěveckého sboru v Městském divadle i vyhlášení 21. ročníku akce nazvané Šplhoun 2013, která ocenila nejúspěšnější školní sportovce prvního i druhého stupně. Jan Štol, televize RTM. Ze zpravodajství je to v tuto chvíli ode mne vše. Nezbývá mi nic jiného, než se s vámi rozloučit. Přeji vám pohodový den a brzy na viděnou.